Brahmár panam, Brahma havír, gno, Brahmá nám hutam, vate naganta viam, Brahma karma samadinam, Brahmár panam, Brahma havír, Brahma gno, Brahmá nám hutam, नागांता ब्रह्मा ब्रह्माकारबा सबारे नाम tak jsme zahájili mantrou, protože se odevírá nová doba. Přichází chvíle, kdy vše bude trošku jinak a lépe. Myslím, že diváci to rádi uslyší. Ada Ineman, ahoj, buď u nás. Ahoj, zdravím tě, Aleš Pět. Mimochodem, jak se ti daří Víš, v tom náročném čase? Je to úžasná doba, v které teď konžijeme. To znamená, že všechny sny, které jsem kdy v životě měl, jsou v pohybu a realizují se. Protože když si vezmeš, tak prakticky je to už tisíc dní, co kolem země krouží Česká družice. A měl jsem to štěstí, vlastně, že jsem stál úplně u začátku tohoto projektu. A jsme prakticky jedna z nejdůležitějších družic, takhle maličkých, protože je skutečně veliká 20 x 10 x 10 cm. A na to, že už žije vlastně přes dva roky ve vesmíru, je obdivuhodný. Sami si ji operujeme z České republiky a jako lidi jsou na rengenovém tomografu CT, -čku, tak podobně. Ta družice lítá vlastně takhle kolem země po polární dráze. A jak se země otáčí, tak se postupně skenuje povrch radiace, protože země má kolem se magnetický pole a podle toho magnetického pole, který přichází od slunce, z řada částic, tak oni se formují podle těch pólů. No a my to můžeme snímat. A je velmi zajímavý, že třeba když na slunci proběhne protuberance, tak do dvou dnů už máme krásně zmapovanou zemi a vidíme, že třeba o tři řády zrostla, uh, zrostla radiace kolem Země, ale tím, že máme atmosféru, tak ta atmosféra dokáže to zachytit díky ozonové díře, takže my tady dole o tom vůbec nic nevíme, hmm. ale ovlivňuje to dlouhodobě klima, ovlivňuje to řadu dalších věcí. A právě uh, bych řekl, že takový úspěch české vědy řada mých kamarádů na tom projektu pracovalo, studentů. No a tak to je jenom radost. No a další radost, kterou mám, je, že vlastně narůstá populace exponenciálním způsobem, jak se říká, takže v rodině máme další vnoučata. Takže mám celkem na opatěru 8 dětí a 6 vnoučat, takže to dává dohromady, bych řekl, už takovou docela dynastii. No a musím říct, že jako všechny děti jsou zdraví, jak duševně, tak tělesně, hmm. tak i uh, duchovně. Jo, Právě ten duchovní rozměr je zajímavý, že jak ty bytosti teď přicházejí. Tak oni už jsou hotoví. Jo. A právě na rozdíl od nás dospělých mají jednu vlastnost. Nemají strach. Ano. Tím se liší. Dokonce vůbec nic neví o těch uh, dobách dávných, kdy lidstvo trpělo, protože dneska žijeme v tak úžasné době, že i naši tradiční nepřátelé jsou naši ochránci a žijeme vlastně v takovém, v takovým určitým, jak se říká, duchovním materialismu, víš? Takže všechno je fantastické a nic nám neschází. Já myslím, že Alžbět, u tebe je to taky tak, ne? V podstatě ano. Je to teda náročný čas, ale to proto, že každý si zažíváme svoji vlastní transformaci, svoji vlastní proměnu a a v podstatě se to stejně všechno blíží směrem k tomu vysněnému cíli. Takže to můžu potvrdit. Tak to je dobré. Ty se zabýváš astrologií a určitě máš eh, uh. předpovědi na letošní rok 2020. Sice jsme už eh, téměř na jaře, nebo v jaře 2020, no, ale vlastně ten rok My jsme s Brontosaurem že? říkali, jestli přežijeme rok 2000. A už je to 20 let, ano. jak říkali Rusové, tomu nazad. A ano. dokonce jsme přežili i všechno, co se dělo v minulém ano. století. A já si myslím, že právě ta dvacítka, 20 těch 2020 -20 je symbolické, protože konjunkce Jupiter-Saturn, která nastává jednou za 20 dvacetiletí, tak to už staří Majové věděli, že existovaly Katuny a Baktuny. A Katun bylo dvacetiletí a Baktuny 400 letí. Já bych možná mohl ukázat tady ano. na kameru jenom takovou jakousi mandalu. Tohle to je vlastně majský kalendář. Který má 13 sloupečků a 20 řádků. Takhle to vypadá mm. až pět. Je, mm. je to takový vlastně nádherný, protože to vypadá jako UFO uprostřed, to žlutý. No, jo. a antény, kterými se to řídí, aby to mohlo lítat nahoru a dolů. A tady v prostředku je páteř celého systému. A tenhle ten kalendář začal 3200 před naším letopočtem, skončil v roce přibližně 2000. No a když se pak otočí ještě druhá strana, to je zase tady tak to vypadá úplně stejně, jenom tady to začíná 1753 a tady končím rok 2012. A vlastně tenhle ten relief se neustále opakuje od velkého celku k menšímu a menšímu ještě menšímu. Takže tady těch vlastně 13 posledních dní toho kalendáře je vlastně 13 roků. A od roku 2000 do roku 2012 jsme zažívali vlastně tu duchovní transformaci ve velkým. Když si vzpomeneš, tak v roce 2000 nikdo z nás neměl mobilní telefon, jenom jsme věděli, že existují takové ty kufříkové varianty. A teď už má mobil každý. Mm. Jo. A teď vlastně tak, jako v době před těm 1753 začala doba páry, tak teď začala doba vlastně IT technologií. Aha. Víš, jaký je rozdíl mezi, mezi manželem a IT mimozemšťanem? Ne. IT volá domů. No, vidíš, přesně v tohle to je ten trik. Takže my jsme se vlastně ocitli v IT technologiích. Teď už máme G5 se šíří, víš. Jak to vidíš ty? Já to vidím, přátelé, takhle. Naštěstí já nejsem ovladatelný ani mobilem, ani internetem. Klidně i na kameru můžu říct svoji internetovou adresu, i lidem na přednáškách říkám, pište mi, všichni mi píšou. A já vždycky na nový rok, 1. 2. ledna, smažu 10 000 nepřečtených e-mailů. Zaprvé lidem se uleví a mě to neublíží. Takže jako jestli mají naši posluchači a diváci nějaké stížnosti na kohokoliv, tak ať to napíšou na můj e-mail a já to zprocesím, jo. Protože si myslím, že základem je jako udržet si určitý odstup, protože, jak se říká, virus může zasáhnout úplně všude, na tož počítačích a důležitý je, aby člověk si zachoval tady ve svém srdci klid a mír. Proto jsme dneska tady, máme monádu, mm -hmm. hoří nám tu posvátné svíce, věčný oheň, protože právě harmonie protikladů, dobra a zla, vytváří určitý stav jak to říkal Jan Amos Komenský, protože máme 350 let letos výročí od úmrtí Jana Amose Komenského 1670, tak já bych si tu dovolil říct takové malé citát. Jo. Mm -hmm. Je mnoho těch, kteří chtějí vládnout druhým, ale sobě nikdo. Vždyť marnými věcmi se lidé jen zabývají. Majetek je jen starost, hodnosti a tituly prázdným dýmem a rozkoše sladkým jedem. A když vezmeme ještě de, koumenského desatero, tak první přikázání zní taky docela dobře. Nechtěj všeho, čeho vidíš. Mm -hmm. Neříkej každému všechno, co víš. Nevěř všemu, čeho se doslýcháš. A dělej jen to, čeho seš povinen. A budeš opatrný. Takže já jsem obrněn do této doby opatrnosti. A snažím se do věcí příliš nezasahovat, ale ne je zase nechávat úplně vyhnívat. A právě ten letošní rok 2020 je právě úžasný v tom směru, protože přináší proces duchovní transformace. Přesně. To znamená, když bychom to nazvali, jak se říká, starozákonním názvem, tak se to jmenuje renesance, renesance neboli vzkříšení. Víte, oni v té staré době čekali na příchod spasitele. A dokonce si toho málem nevšimli, že přišel. Už je to 2000 let. A teď vlastně přichází chvíle, kdy budeme tak trochu prověřováni, jestli dokážeme mít milosrdenství, vázaný i s určitou formou zodpovědnosti, protože tak jako posledně konjunkce Jupitera a Saturna nastala v roce 2000, tak si vzpomínáme na 2001, na září, kdy spadly ty dvojčata v Americe, tak jsme vlastně teď 20 let pořád se snažili chytit teroristy. Jo. Což bylo takový zvláštní, že vlastně to přineslo úplně změnu našeho pohledu na svět, protože najednou svět přestal být bipolární, protože v tom předchozím období zase ta konjunkce byla v roce 1980. A v roce 1980 nastala pěrestrojka, že? To byl Gorbačov no. a začalo se uvolňovat no. napětí. Já jsem v té době vlastně přišel na vysokou školu v roce 82 a v 87. roce jsem uh, promoval. A pamatuju si, jak vlastně už ten politický systém v podstatě vyhasí. No, že už to byla taková ta pec, který už ohej nebyl, jenom to bylo teplý kamna trochu. A tak jsme se všichni u toho trošku ohřáli a pak přišla sametová revoluce, že jo? A právě ta sametová revoluce přišla, když to spočítáš, tak v roce 80 byla konjunkce a opozice musela být v roce 90, 1990. A sametová revoluce přišla těsně předtím. To znamená, že vždycky opozice znamená jakousi, nazvěme to, nenásilnou formu změnu systému. Zatímco ta konjunkce je věc, která uvádí do pohybu záležitosti, které mají veskrze pozitivní aspekt. Jo, když si vezmeme poslední světová krize, si pamatuju, jestli se pletu 2008, pak jsme ji kolem roku 2015 s úžasem jako překonali, tak ono to platí dál. To znamená, že těsně před opozicí nastává vždycky krize toho systému a krátce po, po Jupitera a Saturna, to jsou nejtěžší planety, sluneční soustavy a sluneční, dokonce těžiště, když vezmeme, že toto je slunce, tak když dojde ke konjunkci Jupitera a Saturna, tak se o dva průměry Slunce dostane těžiště mimo, ty soustavy sluneční, mimo průměr Slunce. A to způsobuje samozřejmě změnu, protože všechno chce být v tom stavu bez tíže, to znamená jakoby v tomhle tom bodě, který nepatří žádné planetě ani Slunci, a to je ten stav nulového klidu. Ale protože ten bod je nejvíc vzdálen, tak to vytvoří vlastně určitou. Podobnou sílu, jako je příliv měsíce, tak vlastně to zamíchá těma vrchníma i vnitřníma záležitostma uvnitř Slunce. A potom vlastně při té opozici, kdy se to dostane k každý z jedné strany, ta planeta, tak v tu chvíli je potom třetinu pod povrchem Slunce to těžiště celé soustavy. A ty planety s tím takhle dělají vlastně takové jako ledvinky. Vytváří to kolem toho Slunce takový trojlístek. Mm -hmm. A, a po, tam vlastně po 60 letech, protože vždycky 20 let je ta konjunkce, a jsou to úžasné věci, kterými se zabývala doktorka Charvátová. a dokonce spočítala, že vlastně celý ten cyklus trvá 180 let a vždycky nastane a, jakýchsi 90 let ochlazení mírná mikrodoba ledová a pak je 90 let takovéto oteplení. Že to jsou určitý cykly. A dokonce za ten věk třeba ryb, jich tělen těch cyklů nastane přesně 12. A odpovídá to vlastně počtu apoštolů. Takže máme vlastně teď věk ryb, apoštolský věk. První byl ve znamení Jidáše, to je těch prvních 180 let pro následování křesťanů. Po našem letopočtu, kdy začal, že jo, to se ještě nevědělo, že začal nový letopočet, až to dopočítali až teprve asi v 5. nebo 6. století. Takže ten, tu rok, to nulu nějakým dohledávali, a ten náš kalendář vlastně je úplně zajímavá věc, protože my vlastně, když si to vezmeš, tak skutečná vzdálenost mezi, mezi těma dvěma konjunkcemi je 19 roků celých 86. To se špatně pamatuje, ale když si představíme, že v roce 80 nastala fáze, kdy začalo být na jedné přímce slunce, střed galaxie a země, tak jako při zatmění, tak první je, že, to, že ten kotouč je, do, se dotkne vlastně ten stín, pak to je plné zatmění, a pak zase ten stín odejde z toho slunce. Tak to samé vlastně nastalo v roce 80. A v roce 2016 vlastně uh, se stalo na ten zimní slunovrat, že uh, to slunce se dostalo mimo. Střed galaxie. Ne, že bychom tam fyzicky byli, ale v tom zákrytu při zimním slunovratu. A to se nazývá shift, posuv. Mm -hmm. A tohle je spouštěcí mechanismus duchovní transformace. Proto dnes máme mobilní telefony, videokamery, mm -hmm. proto máme vlastně internet, družicový systém, navigace kolem Země. Víš, ono nastala doba, jak říkalo, zaslíbení bohové jste. Mm -hmm. Tak my jsme se dostali teď do té fáze, že jsme v podstatě bohové. Čili kdy nastane ta. Stane ta vytoužená konjukce Jupitera-Saturnu letos. Tak to letos. řeknu letos. Já vím, že ty mě vracíš pořád k tomu letošnímu roku, já to mám protože... do široka, já už jsem u Krista. Ano, a, ano. A já myslím, a dobře, že to diváky teď se, momentálně dobře, maximálně teda zajímá, to, protože to, konjunce, čím si procházíme, je nastane úplně ta nejtěsnější 17. prosince letošního roku. až na konci tohoto roku. Ano, ale co je zajímavé, že tři dny předtím uh, bude zatmění slunce, které proběhne v Argentíně, to znamená, že 14. prosince, jak je dolní cíp Jižní Ameriky, no. tak tam proběhne asi 100 km široký pás totality hmm. a tam bude vidět vlastně úplné zatmění. A hmm. představ si, že ve chvíli, nastane to v pravé poledne, a ve chvíli, kdy se slunce zatmí a měsíc stoupí před slunce, tak je takové šero, že prostě i ptáci si jdou lehnout. Hmm. Jo, dokonce i zvířátka prostě si vylezou do pelíšku a myslí si, že už je noc. Ale na obloze bude vidět kousek vedle toho slunce, právě ta konjunkce Jupiter-Saturn. Letošní rok je strašně zvláštní, protože v roce 1980, v roce 2000, to bylo vždycky vidět během roku na noční obloze. A letos máme poprvé zajímavý úkaz, že to nastane během dne. Hmm. Samozřejmě ta konjunkce Jupiter-Saturn je záležitost několika týdnů. To není jako, že najednou během vteřiny. Ale je zajímavý, že v tom nejtěsnějším přiblížení bude se mě se vlastně blížit k zimnímu slunovratu. Je to vlastně symbolický aspekt, který nám chce říct, že spojení těle dvou velkých planet, ta první se jmenuje Dobropan podle staročeštiny mm -hmm. a druhá se jmenuje Smrtonoš. Takže když představíš... Jupiter je Dobropan ano, Saturn je Smrtonoš. Samozřejmě Jan Amos Komenský napsal obrovský spisek asi o dvou stranách rukopisu, který se jmenoval Dererum humanarum emendatione consultatio catholica, neboli do češtiny Obecná porada o nápravě věcí hmm. lidských. A jednou se to stane nejčtenější knihou. Bohužel není běžně k sehnání, protože vyšla v roce 90 a už je úplně rozebraná a na druhou stranu ale Musím říct, že se nám podařilo tu knížku celou zdigitalizovat, všechny ty tři díly. A co je vůbec zajímavé, že ten, ten, tohleto dílko bylo i mnoho staletí ztracené. Našlo, našlo se po druhé světové válce v německém Siročinci v Hale. Ono totiž, vždycky ty duchovědné spolky zakládaly Siročince, takzvané vlastně, jak se říká, mírotvorci. Mm. A oni měli tam spolkové místnosti. A tak tam uchovávali tyhle staré tisky. No a je to velmi zajímavý, protože právě Komenský předpověděl tu dobu, do které se teď dostáváme. Existuje teda na internetu uvedená knížka, to si lidi můžou najít, je to ty tři dvojitý V, www.vialucis.cz, Cesta světla. A to je jedna z nejdůležitějších knížek, která je součástí i pan Sofie vše nápravy a všeho toho, co vlastně Komenský o to usiloval. A teprve teď vlastně po těch 400 letech, kdy to bylo sepsáno, tak vlastně to dojde ke svým naplnění. A je zajímavé, že právě z Čech vytryskne jakýsi pramen v tomto směru, protože víš, my když jsme dělali tu sametovou revoluci, tak vlastně jsme se rozdělili s těmi Slováky velmi důstojně a spravedlivě. A nedošlo k tomu, že bychom si vzájemně ubližovali a nějaký dělali si nepravosti. Na druhou stranu musím říct, že právě to je ta ukázka toho, jak to v té budoucnosti bude vypadat. Právě jak jsem ukazoval ten majský kalendář tady, tak tadyhle je, nebudu už ukazovat ten kalendář, ale ukážu, tadyhle mám, symbol toho majského kalendáře je velmi jednoduchý. Představ si, že tadyhle si je 3200 před naším letopočtem. Tady je rok 2000 nahoře. A jde to po 400 letech. To znamená, že když tady odpočítáš do, od roku 2000, je 5 x 400. Takže to je 1, 2, 3, 4, 5. Tady se narodil Kristus. Čili dokončil, to, to modrý znamená i dny, vždycky je. První den stvoření, noc. Mm -hmm. Druhý den stvoření, noc. Třetí den stvoření, noc. Čtvrtý den stvoření, noc. Pátý den stvoření, noc. Šestý den stvoření, noc. A tady je už jenom den a noc chybí. A ve chvíli, kdy začne nový cyklus a spojí se to, tak jsou vedle sebe dvě noci. A proto tu sedm... Dva dny, ne? No dva dny, pardon, dva, je, dny, já jsem byl špatně, dva, dva dny jsou, chybí noc. Ano. A proto si ten hospodin ten sedmý den šel lehnout, protože viděl, že to bylo dobrý. No jo, ale co bylo za datumy? No to byl rok 1620. No a 1620 pro český dějiny znamená bitvu na Bílé hoře. A vlastně, když si ten hospodin na 400 let šel lehnout, tak do roku 2000 spal někde na Vavřínech. A nechal nás děti tady, no jak se říká, když není doma kocor, myši mají pre. Mm. A my jsme hned vzali zbraně a začali jsme tady do sebe ruchat. A když přijel Karl Kaleman v roce 2011 do Prahy, to je ten pán, který napsal tu Bibli, majský kalendář, srozumitelný i pro Evropany, tak přijel na velikonoční pondělí, to bylo zvláštní přednáška pro veřejnost, několik set lidí se sešlo v dopravních podnicích na Vltavské. A já jsem teda ráno šel na pomlásku s dětma a hned tamtud se mazal místo, abych zakrojil beránka velikoročního na přednášku Kalemana. A on se tam hluboce poklonil takhle a říká, skládím se před českým národem, neboť těchto sedm dní stvoření je vlastně sedm čaker. A jak máme země kouly, tak ve chvíli, kdy je tady Afrika dole, tak vlastně 15. poledník je páteř jako civilizace lidstva. A z jižního cípu vznikla tam, to byly ty posvátný evy, které vznikli jsme všichni, ano. před vlastně několika miliony let. A potom vlastně pod tý 15. poledníku se to šířilo až nahoru přes, oni tam na tý, Řím leží na tom 15. poledníku, Káhyra leží na tom 15. poledníku, Praha leží a Oslo. A tím to končí, to je ta korunní čakra. A to bylo těch posledních 260 dní toho majského kalendáře v tom roce 2012. A on říkal, že vlastně my jsme vzali na sebe tu nejkomplikovanější věc, protože tu to třetí oko. Hmm. Díky vlastně uh, určitému obrozenectví a díky uh, pražské a české reformaci hmm. jsme vlastně uvedli některé síly do pohybu, který vlastně dneska využíváme, protože my žijeme vlastně z toho, že jsme 400 let byli pod určitým jhem uh, svých nepřátel. A vlastně jsme to přežili, protože máme svůj jazyk. Dokonce po sčítání lidu v roce 90 se zjistilo, že jsme jazykově nejčistší komunita vedle Gronska. Ty jsou ještě čistější, ty eskimáci. Jo. A my jsme vlastně tím, že máme tady určitý menšiny, tak jich není ani kolem 5 procent, Což v Evropě, je neslýchaný, protože Francie má třetinu vlastně cizinců, Německo asi čtvrtinu. A my Češi jsme nějakým způsobem jazykově zůstali velmi čistí. Na druhou stranu, když si vezmeš tak uprchlíci, když utíkali ještě před pár lety, tak Českou republiku měli vyškrtnutou. A za to vděčíme našim poslancům, protože máme nejmenší přídavky na děti a podporu v nezaměstnanosti. Takže bych jim chtěl poděkovat z tohohle místa, že oni dělají velmi dobrou práci, protože díky nim žijeme docela v závětří jo. Uvidíme, jak to bude dál. Čili rok 2020, ale já se k tomu vracím. Chci říct, že Jupiter je planeta, jak jsme říkali, dobropán. Je to veliká planeta. Když si představíte, že Slunce má nějakou hmotnost, tak jak říká se 333 stříkaček stříkalo přes 333 stříbených střech, tak přesně Jupiter je 333 krát lehčí než je Slunce. A představ si, že Země je zase 333 krát lehčí než je Jupiter. Takže vlastně oni mají poměr hmotnosti mezi Zemí a Jupiterem a mezi Jupiterem a Sluncem je stejný. A to se jmenuje fraktálová struktura. Všechno kolem nás je v jakýmsi poměru a je to vyvážený. A když už vesmír jednou nějaký poměr zavede, tak už v něm zůstává. Takže když se podíváš, tak třeba Karel IV. do Prahy přišel roku 1333. A Pražský hrad byl tak vybydlený, že v něm prolítávaly vrány podle jeho paměti. Ani okna to nemělo. A dneska, když se podíváš na Pražský hrad, dokonce máme nádherné osvětlení. Je to vlastně největší středověký hrad v Evropě a stále ještě funkční. Já si myslím, že můžeme být hrdí na svoji historii. Můžeme být hrdí i na to, že máme nejkrásnější ženy. A další důležitá věc je, že naše ženy vlastně už tu duchovní transformaci mají za sebou. Já se přiznám k tomu, že už minimálně 30 let chodím na cvičení jogy a je vždycky plno. Chodí tam krásný, mladý a i, já bych se říct, pokročilé cvičenky. A když si vzpomeneme, třeba jste si dělali tady rozhovor s Miruškou Kubíčkovou, mm -hmm. tak víš, že Miruška vždycky vešla do sálu a takhle bouchla do stolu a řekla, kdo je v sále starší než 90 let? Nikdo se nepřihlásil. Vidíte, jenom já. A od teďka vy budete mlčet a já mluvit. A to bylo úžasné, že Miruška dokázala vlastně s takovým humorem a ona jezdila i s Gábinou Filipy s Léčivým divadlem jako host. A do posledních dnů svého života Gábinu ráno vždycky vytáhla mezi šestou a sedmou na rozcvičku. Fakt? No fakt. A Gábina teda samozřejmě to vždycky uvítala, protože má úctu ke stáří. Ale na druhou stranu musím říct, že prostě jako Minuška Kubičková byla narozená velvu prostě uh, úžasná energie. A tak se jsem chtěl na ní takhle vzpomenout, No a teď, když si vezmeme, tak Jupiter je právě důležitá věc, protože to je dobropá. A ten nás ochraňuje a nás laskavý. Já jsem jednou měl takový sen, kde se mi zdálo o trůnech. Ono se říká, že vlastně v těch velkých mystériích se objevují trůny. Já jsem tomu nikdy nerozuměl. Psal o tom Minařík a, a Drtikol a všichni ti mystici, jak se říká, první republiky málem. A tak mi to vždycky bylo záhady, co ty trůny můžou být. A představ si, jednou jsem měl sen v noci. A objevil se dřevěný trůn, takhle nahoře. A teď se pomaličku začal stáčet jako takhle potoč, jakoby na nějaký ty uh, spirále hmm. dolů. A tam ti seděl člověk úplně holohlavý, vypadal jak buddhista, ale v jeho pohledu byl ostrý pohled a věděl jsem, že o mě ví úplně všechno. I to, co já ani nevím, že jsem udělal v životě, třeba i nevědomky, ale on věděl, že bych tomu se člověku nedalo lhát. A já jsem cítil, že vlastně jako z hlediska lidství jsem v podstatě selhal. Jo. Prostě ten pohled byl tak ostrý a tak jsem měl strach, že prostě je to jak při posledním soudu. A teď si představ, tohle to proběhlo a já říkám, no tak teď, teď ze mě nezbylo v tom snu nic. Jo. Moje duše je, ne že se třese hrůzou, ale že vlastně v každém člověku je určitá forma pokrytectví i sami v sobě nalaháváme prostě. Viděl jsem, že ten pánc je pravda a to je totiž Saturn. Saturnská energie je vychovatel a učitel. Mm -hmm. Taky ona je to planeta, která má oběžnou dobu 29,5 roku, podobně jako máme 29,5 dne od jednoho úplňku ke druhému. Tak to je ta vyšší, jak jsem říkal, ty poměry 333 a 333. Tak tady je zase poměr 29,5 a jednou je to ve dnech a jednou je to v rocích. Mm -hmm. A 30 let, no můžu říct, že v roce 2019 jsem měl velmi komplikovaný rok. Na cokoliv jsem šáhl, se mi prostě nedařilo. I když mám hlubokou pokoru, i když vím, že nemám do věcí zasahovat, tak, tak prostě docházelo k věcem, které byly předem nepředvídatelné a ve kterých e, jsem jako věděl, že e, jako, když bych začal bojovat, tak jedině můžu být poražen. A vzpomněl jsem si na právě řečení Komenského, který říkal: nebojujte se zlem, protože tam, kde je přineseno světlo, tma sama mizí bez boje. To by dalo obrovskou sílu. Protože jsem věděl, že tam, kde je přineseno světlo, tak se všechny ty strachy a obavy rozplynou. A právě to je to, co letošním roce je to úžasné. Protože ono v podstatě vzešlo slunce. To znamená, že z noci začal den. A teď se najednou vlastně demaskuje zlo. A právě teď Na se... konci tohoto roku. Na konci tohoto roku. Mm -hmm. To znamená, že vlastně teď celý svět prochází jakousi začeškávací zkouškou. Rozhodně. Protože jak je to, vyšší moc se to jmenuje. Můžete pojistit na požár, můžete pojistit na cokoliv, ale nemůžete pojistit na vyšší moc. A vlastně ten stav lidstva v současné době je velmi kritický. Kritický je právě proto, že se najednou rozsvítil. Protože dokud byla tma, tak se dalo dělat řadu věcí, na které prošly, takzvaně. A zlo zneužívalo vlastně náš strach k naší manipulaci. A teď nastává situace, že jak se říká, je to důstojné a spravedlivé. To znamená, že se spouštějí na Zemi mechanismy, které vedou k určitý duchovní transformaci. Protože když si vezmu, že jsem dneska přijel do studia a od včerejška děti nechodějí do školy, tak jediný, co jsme mi zažili, byly uhelný prázdniny. Ano, a to bylo jenom týden dva, Ano, dneska máme jednání s Evropskou kosmickou agenturou o pokračování našich aktivit vesmírných. Naštěstí to posune až do odpoledne, takže můžeme si společně povídat. Ale je to všechno přes internetovou televizi, protože v podstatě my nejsme schopni se s nima osobně setkat, protože jsou zakázané lety z Evropy po Evropě. Od dneska prezident Spojených států zakázal lety do Evropy a zpátky. Takže vlastně svět najednou v té globalizaci se ochromil, protože vypukla vlastně určitá forma pandemie. A když si to vezmeme, tak takovéhle věci ve středověku probíhaly taky. V pamětech Jana Amose Komenského, protože jak víme, tak v počátku 30. války vypukla morová epidemie a zastihlo to i město Lešno, kde byla vlastně ta česká inteligence v exilu. No, a došlo k tomu, že v Lešně, prostě, když se vypukla ta, a, epidemie, tak normálně ty domy zabily hřebíkama i s těma lidma. To bylo dost děsivý středověk. No, a teď se ale stalo, že Komenský ho pozvali na radnici, protože byl obviněn z čarodejnictví. A víš proč? No. Že nebyl nakažen. a jeho protože, skupina a, taky nebyla Ano, Jeho skupina ani mm -hmm. on nebyl nakaženi. A on vlastně poskytoval první. Hygienické informace o tom, jak se to má dělat. Oni normálně namáčeli do skvašeného vína, z odstovatelého, z kyslého vína, šátky, dávali si je přes obličej. Oni odevírali ty domy, vytahovali ty nakažený tím morem a zřídili nemocnici. Tak ono se to většinou neví, ale Komenský nebyl jenom písmák, učitel národu, který seděl někde obrostlý mechem a lišejníkem. Ale on normálně aktivně působil. On dokonce v době svých studií, protože on studoval v Elblenu v Německu a doprovázel ještě i syny Karla Staršího ze Žerotína, protože vždycky ty šlechtické synkové asi se moc učit neuměli, tak měli vždycky premianta sebou, který je doučoval, poskytoval jim kondice. A je velmi zajímavý, že Komenský chodil na přednášky nějakého nejmenšího pána, ale Jana Jesenia, který tam přednášel hmm. v tom Německu. A oni se vlastně potkali, víte, víme, jak pak dopad Jan Jesenius že ho s popravou českých pánů. A je zajímavý, že Jan Jesenius byl rektorem Karlovy univerzity. Představte si, že bychom dneska mi pozvali na oficiální návštěvu rektora Washingtonské univerzity a slavnostně bychom ho popravili na náměstí. Jako jo. Takže musím říct, že my naše dějiny jsou velice zajímavé, jsme velmi mírumilovný národ. Na druhou stranu dějiny se stále opakují. A vlastně to, že se opakují dějiny, je jenom dobře, protože přichází vždycky první ročníky, který potřebují určitou zkušenost. Ale jakou? A teď je to právě to důležité, protože my jsme vlastně měli za sebou, jak se říká, takovýhle velikány, kteří si věděli i v těch náročných situacích rady, ale oni, oni i když odešli na druhou stranu, tak jejich duch tady je stále s námi. V tom je ten úžasný trik, protože to je právě duše národa. A duše národa v sobě nese určitý uh, vlastně plamen, hořící pochody. A když si vezmeme třeba uh, dobu, kdy uh, před, když vznikala Československá republika, tak my jsme měli dokonce jako národ armádu a národ neexistoval. To byli čeští legionáři. A to jsou zajímavé okolnosti, kterými se vlastně ty dějiny ubíraly. Hmm. A právě ta doba toho roku 2020 je zajímavá v tom, že si vlastně člověk nemůže být jistý budoucnosti. Ale budoucnost si je jistá námi. Protože my se všichni narodili do určité doby. Ty apoštolové před dvěma tisíci lety by nám mohli trošku závidět. Protože jsme v době, kdy skutečně není ten svět rozdělen tak extrémně na ty dobré a zlé. Ale ty, ty věci, které teď přicházejí, vlastně ukazují, kdo jsme. Protože to říkají že. Oni mají nádherný řečení, že všechno, co na nás doléhá v tomhle životě, je výslednice našich minulých inkarnací. Mm -hmm, to. A to, jak na to reagujeme, vytváříme si budoucí osud neboli inkarnaci. A teď je ta příležitost, protože v letošním roce už nebude nic, jak to bylo dřív, jak se říkalo, když před 50 lety vystoupil z té kosmické lodě na měsíci z toho Orla Armstrong. A říká: Toto je malý krok člověka, ale velký krok lidstva, tak přesně tento, tento aspekt je letošní rok. Protože my sice lítáme do vesmíru, my máme nejlepší mobil, který se dá koupit, dokážeme se bavit s člověkem na druhé straně Země koule, ale ještě jednu věc nemáme pod kontrolou, a to je nás samotné. A to je právě to, co ten učitel na tom trůně, jak jsem ho viděl, jak tam se stáčí a pozoruje mě, on jak se točil, tak pořád se na mě díval, jo? já jsem nevěl kam uhnout. A teď si představte, co se stalo. Najednou ze spoda, z té mlhy se vynořilo zlatý, tam to bylo dřevěný křeslo, takový chudý, a, a ten člověk měl jenom na sobě tu řízu bílou, a najednou se tam objevil zlatý trůn a na něm byl Uh, jak Leonardo da Vinci, stříbrný vlasy, fousy až do, tady do půl pasu a úsměv, ale tak laskavý oči, že jsem najednou byl osvobozený. Přišel, hmm. přišel Jupiter, ano. Bůh Bohu a milosrdenství s ním. A najednou jsem věděl, že i když jsem uh, udělal věci, které uh, se, jak se říká, neříkají na veřejnosti občas, <laughs> jako děti jsme zlobili. No Jasně. A dokonce, když mý děti by přestali doma zlobit, tak já bych si myslel, že jsou nemocný. Že jo? A oni museli ale zlobit docela hezky. A oni hezky zlobí. Jako jo. No a ve chvíli, kdy jsem ale měl tu chviličku, jak jsem věděl, že pravda se na mě podívala až do hlouby mého srdce. A měl jsem trochu obavy, jestli za to nebudu muset nést nějaký důsledky činu. Tak jsem pochopil, že vlastně ten Jupiter nakonec všechno o milostní, protože jsme litovali svých činů. Ten, ten, vnitřní pozastavení se sám nad sebou. A v, lab, v labirintu světa ráji srdce to Komenský říká, že když ten poutník putuje, mámil mu nasadí ty brýle mámení, všudy bud mu dává ohlávku, smíká ho po všech řemeslech, po všech školách a teď on všude vidí, jak je to prohnilý, že jo. Až nakonec přijde do toho hradu fortuny, štěstěny a tam na tom trůně když, se, když uh, Šalamoun strhne tu masku té královně, tak je potím smrt jenom, jo. A teď to mámení a šalba a to všechno, jo, prostě. A najednou on běží o, tamtud z toho hradu for, Forbíny, Fortuny, a uh, najednou slyší hlas Vrať se domů. A kouká, nikoho nevidí, Mámil, ani všudy, buď už tam nejsou, a zase Vrať se domů, že jo. A po třetí slyší Vrať se domů a najednou zjistí, že volá jeho vlastní srdce. A on vstupuje do té vnitřní svatyně a teď vidí, jak tam jsou ta pravda, spravedlnost, milosrdenství, ty sochy úplně poničeny. Ani ty nápisy nejsou čitelné. A hoř se nad sebou zapláče. Sedí celý schoulený a najednou cítí zvláštní teplo, které ho obepíná. A tam, kde je v té svatyni úhelný kámen, který drží celou klembu, tak on je vyzdvižen a tudy jde obrovský pramen světla, který ho zasahuje. A on vlastně objevuje Krista ve svém srdci. To je tak úžasná epizodka, která v tom labirintu světa je, že ty, co odtíkali od tak měli takovou jihle písničku na rtech. Nezbylo je nám již nic více, než Bibli kralickou labirint světa a ráj srdce. A oni vlastně tyhle dvě knížky běželi, když běželi do toho lešna tenkrát. A nevěděli, mm -hmm. co tam čeká. Tam vypukla morová epidemie. A vlastně, jako když si to vezmeme, tak vlastně ty exulanti prožili úplně všechno. Že? Oni se pak modlili, co mají dělat. A to bylo úžasné. Modlili se, modlili se a Duch Svatý k ním promluvil a řekl jim, že musí jít do světa. Že nestačí v tom lešně žít dál. Oni tam založili gymnázium, prostě všechny možné školy. To bylo úplně úžasné. Ale oni dostali pokyn, aby šli do světa. A šli po dvojicích, nechali se najmout jako otroci na lodě. V okovech se nechali převést do mezi uh, otroky na Černochy, na bavlníkových plantážích. A tam v okovech jim říkali věci. Do jsou školy v Africe, které jsou založeny jednotou bratrskou. A když právě studujeme majský kalendář, tak je krásně vidět rok 1457, abych byl přesný. Uh, byla založena jednota bratrská, a přesně. Uh, ty další cykly toho majského kalendáře ukazují plamený den, kdy vždycky došlo k něčemu. Jednou bylo založeno zednářství v Londýně a pak byla Charta 77. Kdyby někoho z těch posluchačů zaujaly tyhle ty tabulky, tak jim je můžeme e-mailem poslat. Mm -hmm. uh, stačí napsat markéta.fuková, zavináč a když o to požádáte, tak vám budou poslány tabulky majského kalendáře. A byl bych rád, kdyby ty posluchači měli tu možnost tak můžou na ten e-mailovou adresu napsat, co je napadlo s dějinama, co tam našli. A můžeme vytvořit takovou pracovní skupinku, protože právě tímhle tím rokem 2020 se odevírá vlastně úplně nový cyklus. Nový cyklus, který má nastat takzvaná náprava věcí lidských. A víte, vždycky lidstvo musí být vyburcováno. A každá katastrofa, úzovka, která nastane... Mm tak přináší pohyb. To, co mě nezabije, to mě posílí, tak. se říká. A mně se líbí, že právě důchodci teď udělali jakou koalici a chtějí po vládě, aby důchodovou reformu, jako, kterou vyhlásili před volbama, takže ji musí splnit. A když ji nesplnějí, tak neumřou. Tím je to vyřešený. Já si myslím, že to jako je dobrá iniciativa. <laughs> právě v této těžké době, kterou máme. A pro ně dobrá motivace, víš? Zůstat si živý a zdravý. <laughs> Takže uh, si myslím, že právě teď uh, ta doba je zajímavá v tom přelomu. Žijeme vlastně v přelomu mezi temnotou a světlem. A musím říct, že jako správce osmi dětí, že je úžasná věc, a samozřejmě některé děti už mají třeba i 35 let, jo, ale je úžasný to, že oni vůbec nejsou postiženi tím minulým systémem. Oni nemají strach. Zaprvé nemají strach. Druhá věc důležitá je, že uh, realizují svoje sny. Jo, když si vezmete, tak máme jednu z našich uh, dcer, tak jmenuje se Anna Kadeřávková, tak už natočila ve svých 24 letech tři celovečerní filmy. Mně to přijde úžasný. A když jako šla do první třídy a měla ruce v bok a říkala, že bude herečka, tak jsme jí nikdo nevěřili. Mysleli jsme si, že to je dětský sen. A uh, jako musím říct, že všechny děti mě dělají radost. Ale tenhle ten letošní rok je právě zajímavý tím, že přináší změnu. Mm. Na tu změnu se ale člověk musí naladit a nesmí se jí bát. On to říkal Tomáš Garik Masaryk. Nebát se a nekrást. Takže já jsem si taky dal jeden cíl, doufám, že to rodina uslyší, co říkám, že budu chodit dřív z práce. Protože samozřejmě jsem vorkoholik, to je věc, která mě jako drží. Já zaprvé nad vodou, a za druhý mě baví ještě k tomu. Jako jo. Ale zase na druhou stranu člověk nesmí vlastní rodinu obětovat na úkor těch ostatních, hmm. kteří to takhle nemají postavený. Jako jo. Protože nic není v rovnováze. Jsou lidi, kteří nebaví pracovat, neradí chodí do práce. A myslím si, že ta doba, která teď je, jako jak jsou různé ty karantény a podobně, tak ta nahrává těm, kteří neradí chodí do práce. Tak pro ně je to dobrý. Jako jo. Zatímco pro nás, který rádi chodíme do práce, tak je to jakýsi omezování. Ale na druhou stranu si myslím, že to období bychom mohli využít hmm. k tomu, aby Zastaneme. jsme něco změnili. Introspekci. Ano, tak teď by ti řeknu, já jsem totiž mravokárce. Co bych já udělal, kdybych byl takový posluchač, který si to takhle občas pustí, aby přišel na jiné myšlenky tak za prvé. První věc, kterou bych udělal, že bych omezil množství potravy, kterou jíme. Na starých hrobech v Egyptě jsou různý moudra. Jedno z nich zní takto. Jednou polovinou stravy krmíme sami sebe a druhou svého lékaře. Hmm. Protože když si vezmeme, kolik nemocí pochází z toho, že se přejídáme, zvláště večer, vyfutrujeme úplně všechno. Takže kdyby, teď, když nechodíte lidi do práce a děti do školy, tak si zaveďte to, že budete jíst, teď si můžete vybrat podle skupiny. Víš, jak jsme se bavili, dlouhý, široký a pystrozratý, to ano. byla hodně úborná <laughs> záležitost. Tak když budete ti širocí, Čili jste do centi nebo přes centi, máte přes 100 kg, tak prosím vás, jíst jenom do 12 hodin. Já vám držím palce. Nebojte se, jde to. Všichni buddhisti na celém světě, mniši buddhisti, jedí jenom jednou denně ve 12 hodin a jak jsou pěkně vykrmeni. Čili je otázka v tom, že když budete dobře jíst a k tomu dobře dýchat, tak spálíte všechno, co jste snědli a dá vám to víc energie, než když budete jíst a nebudete dýchat. Mm -hmm. Takže ti, co jsou širocí, poslouchejte odpoledné cesty k sobě a nejeste u toho a dělejte cvičení jogy. Tak. Jo? A musíte se zapotit, celý tričko. Nadskakovat, tleskat nad hlavou, prostě blbnout a vypotit všechno. 20 minut propotit tričko denně a dokonce i lidi, kteří mají cukrovku, můžou jíst jenom jednou denně. Říkám to místo přísežně, jak tady sedím. Kdyby s tím někdo nesouhlasil, tak mi napíše k Markétě Fukový, rád jim odpovím. Tak, druhá důležitá věc je, že ti, co jsou bystrozrací, nebo neboli co jsou ve státní správě, tak doporučuju, abyste se zdrželi toho kontaktu s veřejností, teď tuhle dobu, když řádí koronavirus. Takže pouze poskytujte po telefonu informace, po e-mailu a prosím vás, Důležitá věc, nejeste ostrý a pálivý jídla a poslední jídlo by mělo být ve 4 až 6 hodin večer, ale ne později, takže žádný futrování u televize. A my hubení, co jsme, to jsou, to jsou ty dlouzí, na rozdíl těch bystrozrakých, tak vy si můžete dávat i třetí večeři. Ale důležitý je vytrvalostní chůze nebo běh. Dokonce všechny tři skupiny by se měly pohybovat. Protože jediný způsob obnovy energie je pohyb. Čili nejíst a pohybovat se. Protože i vzduch je potravina. Tak další důležitá věc, která je, je udržovat duševní hygienu. To znamená, že když vás někdo něčím vyděsí, to jsou ty lékaři, jako lékaři, a lekární, který vás dorazí hrstí všech možných věcí, pilulek, tak samozřejmě musíte velmi zvážit, jestli ta léčba, kterou vám váš ošetřující lékař nařídil, je skutečně nezbytně nutná. Protože vedlejší účinky léku jsou někdy tak strašný, že prostě je někdy lepší si přečíst přívalový leták. A samozřejmě tím nechci říkat, abyste porušovali, co vám lékař radí, ale důležitá věc je snažit se úplně vyhnout vlastně komplikacím, které vedou všechny možné nemoci. Důležitá je změna životosprávy, to znamená uh, chodit včas spát, brzo stávat. Potom, když se člověk ráno probudí, tak v těch zimních měsících je dobrý potírat tělo olejem. Uh, stačí buď k tomu stolní olej, nebo stačí sezamový olej. My v rodině to máme jako rituál, to si z nás děti dělají trochu legraci, pač ráno máme takovou tu vonou lampičku, do toho mám, nalejeme olej, zapálíme svíčku a horkým olejem se potíráme. Ono to totiž vede k psychické rovnováze. To, to je takzvaná snehan, se to jmenuje procedura v ajurvédě. A to prostě rovná nervy. Ono je to logické. Ve chvíli, kdy vtíráte olej, byli jste se divili, půl litr oleje dva lidi spotřebují během jednoho týdne na sebe. A přitom ale není nic masného oblečení, protože ono se to saje do toho těla. A pak samozřejmě jsme si povídali, že máme i určitou proceduru sestru Janet. Jsme se tady posledně takovou tu olejovou injekční stříkačku 200 ml, se mi tady ukazoval na kameru. A to jsou zase Snehan procedury. Všechno tohle se dá najít i na internetových stránkách. Najdete si Ajurvédská univerzita, ťuknete a můžete vlastně se dozvědět spoustu věcí. Protože teď je totiž doba, kdy máme něco změnit. Protože když to neuděláme dobrovolně, tak to bude muset udělat povinně. A to je ta proměna, to Aha. je to vzkříšení, protože původní křesťané taky byli vegetariáni, taky používali různé procedury, ozdravné, léčebné pobyty, klistýry, dávidla, já nevím, to bych mohl vyjmenovávat všechny léčební techniky, ale musím říct, že já třeba provádím už po dobu asi 35 let, možná i víc šank prakšalánu, pro proplachování slanou vodou. 3,5 litru až 4 litry slané vody se topí po douškách, cvičí se určitý cviky. A vylečil jsem si tím hepatitidu B, vylečil jsem si obou strany zánět ledvin, protože to je vlastně třetí ledvina. Ve chvíli, kdy pro, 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 prolejete organismus fyziologickým roztokem, tak dojde k tomu, že vlastně vytvoříte dialýzu. Vy si obrátíte mm -hmm. funkci tenkého střeva na druhou stranu. To všechno jsou procedury, které fungují jako prevence, protože ajurvéda není metoda léčení, ale metoda prevence, aby jsme byli zdraví. Že jo? Tam je cílem zdraví a ne nemoc. A tohle to jsou všechno věci, které teď těch 20 let, nebo možná už 30 let od revoluce, teď probíhalo školení. Většinou ženy jsou o dva kroky před svými manželi, bratry a otci, protože vlastně chodí na všechny možné zájmové a jiné záležitosti a je úžasný, jak ženy chytily jakoby tu duchovní transformaci dřív. A samozřejmě muži mají tu svoji hrdost, že jim vlastně nic není, že nemají žádný psychický problémy, že nemají žádný fyzický problémy, na tož duchovní problémy. Ale problém je, že se vlastně z toho našeho života, tím jak vymizely určitý formy církevního vzdělávání, tak uh, začal určitý hlad po duchovnu. To je vidět třeba na festivalu Evolution, který no. se teď neuskuteční letos. Vidíte, že všechno Budužel. je jinak. Já už jsem se těšil na ten poslední gala večer, že hmm. byl jsem pozvaný hostem, tak budu po muset počkat do příštího roku. Já myslím, no, ne, že... ne, do, do, do podzima. Už do podzima? V září bude náhražka. No, náhražka, jo. 18, 19, 20, 20 září. No, tak to je dobrá Čili zpráva. na No, no, no to je podzimní rododennost. No já myslím, že to už bude mít zažehnanou, jak se říká, krizi. A víte, zajímavé je pozorovat ty věci, protože hmm. to, to už stařec Komenský říkal, že svět je školou boží moudrosti a zajisté je. A dokonce je úžasný, že on vlastně rozdělil tu školu boží moudrosti do tří tříd. První se jmenuje fyzika, druhý se jmenuje uh, metafyzika. A třetí se jmenuje hyperfyzika. Metafyzika vždycky byla spojovaná s nějakým šarlatánstvím. Ale Komenský v době prostě před 350 až 80 lety, kdy ty spisy sepisoval, tak napsal, že fyzika je všechno, co jde ohledat pěti smysly. Takže dokonce tam řadil i anděli, protože když se vám zjevují anděle, tak patří do fyziky. To je úžasné. Já kdybych teď, jako když bych chtěl učit fyziku, tam přinesl kapitolu o andělích a archandělích, myslím si, že by si na mě i studenti stěžovali. Do druhé třídy, to je metafyzika, říkáte, že tam už nejsou učiteli věci a bytosti, ale tam jsou učitelé pojmy. Každý národ si pojmenuje ty věci nějakým způsobem a říká, že ta právě Metafyzika vede k tomu, aby jsme mohli abstraktně uvažovat. Hmm. Protože abstraktní uvažování znamená, že když zavřeme oči, tak si můžeme představit třeba Alžbětu si představím a vidím ji úplně před sebou teď tady někde. A, a můžu vycitovat a můžu dokonce s ní hovořit i doma, když se mnou není, protože vím přesně, kdo je Alžběta. Že jo? A cesty k sobě televize a to všechno. Takže když mám pojem, tak mám tu věc taky. A tam už jsou učitelé pojmy. Takže prvním v prvním světě ve fyzice jsou učitelé věci a bytosti, v druhém jsou pojmy. A v hyperfyzice to je individuální studium, kde vyučuje ten, který tu školu zřídil. A proto se každý jsme životem vedený jinou cestou. Protože ten nejvyšší nad námi nás vede přesně tak, jak je pro nás dobrý. A proto se nemáme spečovat, nemáme se brátit té cestě, kterou nám on připravil. A ne říct, že budeme oklikou nebo tak, ale on vždycky na nás počká, To je na tom dobrý. To že vždycky, když nás ano. něco. Existuje takový úžasný příběh, že jeden človíček si chtěl vzít život, že jo, Sebevrach nějaký a teď se mu zjevil Kristus a říká mu: Víš, co kdyby ses ještě nad tím zamyslel? Jako on říká: No, já jsem bezvýchozí situaci, rozvedený, děti, o děti jsem přišel, o práci jsem přišel, prostě nemám co jíst. Bydlení nemám, nemám nic, jsem zůstal úplně na holičkách. A on říká: Víš co? Tak když si ten život ještě necháš, tak já vždycky, když ti bude nejhůř, tak já ti vždycky pomůžu a budu s tebou. A on říká: On to nezní špatně. A tak si život nechá. A pak, když umřel tenhle člověk, tak teď vidí svůj život jako takový pohled na břehu oceánu, a tam vždycky jdou ty vlny a smejvají ty stopy. A teď on vždycky, když to bylo dobrý, tak tam vidí dvoje stopy. Že? A pak najednou vidí jenom jedny stopy, když to bylo zase špatný. A pak říká k tomu Kristu, vidíš, sliboval si, podívej podle těch stop, že budeš vždycky se mnou. A jsou tam jenom jedny stopy, ty moje. On říká, mílí se, to jsou moje stopy. Já tě vždycky nesu v náručí. To je krásný. A právě tenhle ten příběh ukazuje, že i když jsme sami, nejsme sami. Takže ano. ať nás čeká cokoliv. Ano. Tak ono to je vlastně pro naše dobro. Všechno, co se děje, se děje pro naše dobro máme krásný stav, kdy jsme se dostali do vlastně konce našeho vyprávění. A teď, co můžeme našim posluchačům předat? Já si myslím, že bylo dobré, aby jsme se na závěr pomodlili, protože modlitba je něco, co nás drží nad vodou. Víš, modlitba, potom naděje, láska a víra. A ještě musí přijít jedna věc, a to je pilíř dokonce konce Já bych chtěl říct našim posluchačům jednu věc: hodně lidí se bojí islamizace Evropy. Ale já bych se toho nebál, protože uh, oni jsou to lidé, kteří se denně modlí. To se nedá popřít. Oni se dokonce modlí víc než my. Hmm. Druhá věc je, že ne všichni, kteří vyznávají Korán, jsou špatní lidé. Protože ono je to problém, že by vidět pouze špičku ledovce. Nebejt arabských překladů řeckých textů, tak bychom dneska nevěděli nic o Aristotelovi a nevěděli nic o Sokratovi a o celém tom, o těch starých mudrcích. No ale pojďme teda k té naší modlitbě a zkusme tu univerzální modlitbu odčenáš. Takže přátelé, odčenáš, jenž si na nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá jak v nebi, tak i na zemi, Chléb náš vezdejší dejš nám dnes a odpusť naše viny, jakož i my odpouštíme našim vyníkům. A neuveď nás pokušení, neboť tvé je z království veškerá moc i sláva na věky věků. Amen, amen, amen. A takto se scházejme, konejme i rozcházejme. Děkujeme, pokoj vám všem.